Menší sál výstavy je věnován figurálním plastikám. Opět zde rezonuje téma ženy, modelu nebo ženy tvůrkyně. V úvodu expozice se setkává rané dílo Josefa Václava Myslbeka Oddanost se školní prací Hany Wichterlové, kterou nazvala Údiv. Patrně si nelze nepovšimnout kontrastu materiálů a odlišné psychologie obou postav. Mohutný zjev sochaře Josefa Václava Myslbeka nás vrací k odkazu 19. století. Sochařově rané práce reagují na romantismus a klasicismus. Postava Oddanost, učená spolu se Stálostí se smýšlení pro Atiku vídeňského parlamentu, byla jedním z důležitých mezníků v jeho tvorbě. Z pohledu doby vzniku se jedná o ukázku dokonale vyjádřeného námětu, gesto postavy podporuje mistrně provedené řasení draperie. Zavilý výraz muže souzní s přísnou formou, kompozice i oděv odkazují k době antického Říma. Soutěžní návrhy Oddanosti a Stálosti ve smýšlení získaly uznání odborné veřejnosti a předznamenaly autorův posun k monumentální formě naplněné vnitřním životem. Josef Václav Myslbek se narodil v Praze v roce 1848. Po školení u Tomáše Sejdana a Václava Levého se přes drobné práce dostává k vlastním kompozicím a vstupuje do Trenkwaldova ateliéru na Pražské akademii. Sochařský ateliér se v té době na akademii nenacházel, slavné časy české plastiky teprve měly přijít, a to právě s osobností J.V. Myslbeka a jeho prvních žáků. Myslbek pedagogicky působil na pražské Umprum a posléze na Akademii výtvarných umění. Vedle jeho nejznámější realizace jezdeckého pomníku svatého Václava před Národním muzeem v Praze připomeňme plastiku Hudba nebo již nerealizovaný pomník Josefa Mánesa. I přes svůj konzervatismus byl Myslbek uchvácen dílem francouzských sochařů, zejména pak Augusta Rodena, jehož výstava se uskutečnila v Praze roku 1902. V roce 1903 se do početné rodiny prostějovského průmyslníka narodila sochařka Hana Wichterlová. Pro zajímavost, jejím mladším bratrem byl vědec a vynálezce Otto Wichterle. Socha Údiv vznikla během jejího studia v ateliéru Jana Šturzy a byla odlita do bronzu. Zde vidíme její přepis do mramoru, jehož bělost projasňuje vyznění motivu. Na pozdější otázku, co autorku vedlo k tomuto tématu, Hana Wichterlová odpověděla: nějak vyjádřit vztah ke kráse přírody, asi nic jiného. Téma obdivu k přírodě, které svou zkušeností prohlubovala, ji provázelo po celý život, přestože figurální tvorbu načas opustila. Po studijním pobytu v Paříži byla přijata do spolku Mánes, účastnila se několik výstav, ale bujarému uměleckému životu se vyhýbala. Její cesta byla naplněna sochařskou prací, meditacemi, setkáními, jógou, studiem sanskrtu, překlady duchovní literatury. Působila ve skromném ateliéru se zahradou na Malé Straně. Tvorba Hany Wichterlové oscilovala mezi uhrančivě abstrahovanými přírodními motivy a obdobně působivými figurálními tématy.